Děcka, unboxing. To jsem ještě nedělal, znám nový slovo, unboxing. Hele, objednal jsem si detektor kovů, protože došlo mi k takové nepříjemné události. Já se starám o pár, jak se říká, metrý schránky. A ono z času na čas se stane, když ta schránka je dlouho nepoužívaná někde v lese. A je prostě to její nalezení je závislý na nějakých značkách na stromech nebo tak. A teď jak ten kůrovec nebo co, a dojde k nějaké těžbě, tak se stane, že ta schránka prostě zmizí. A nedá se k ní dostat, protože prostě zmizí od ty značky. Takže už se to stalo u pár schránek. Ale co jsem si koupil. Už se to stalo u pár schránek a my je prostě musíme najít. Hold není jiné šance, protože z toho popisu, když jsem tu schránku nezakládal, tak z toho popisu nejsou moudrý. To má i baterku až tak. Teda. Já jsem si na to koupil baterku taky. A protože když jsem to nezakládal, já tu schránku, a z toho popisu, kde to je, nejsou moudrý, takže se musím pokusit najít s pomocí detektoru kovů. No, tak jsem vyhodil asi 11 000. 10 890 za tři trubky tady a budu hledat to. Tak půjdete se mnou podívat do lesa, asi něco takového najdu. Tak nějakým způsobem jsem ho teda sestavil, děcka, ale jestli to bude co k čemu. A zase to je až úplně nakonec. Poklad v rybízu.